Takže čau. Čau lidi. Vítáme dalšího dílu seriálu. To je vlastně prvního dílu, tam se není moc. Jo, takže prvního dílu skákání na duši. Takže já tady budu ukazovat triky, které jsme se naučili a my teda budeme ukázat. Tak jdeme na to. Už jsme se skočili, co? Tak. Já vám ukážu, teď uděláme ještě nějaké triky a pak budeme dělat samotný freestyle. Tak, jdeme na to. Viděli jste to? Tak, a teď jdeme na freestyle. Viděli jsme to, to jsou blázy. Co? Ukážu bez prpa. Já si točím. To ukážu. To vám ukážu, jak si jde. Spadnu, no. Ale bez stěhu. Tak, my se s váma loučíme a u dalšího dílu se s váma loučíme. Tak čau.